Další vydání zpravodajské relace je tady. Dobrý den. A co jsme si pro vás v tomto vydání také připravili? Město Česká Třebová připravuje ubytování pro válečné uprchlíky z Ukrajiny. Plánované znovu oživení Volkrova údolí v Ústí nad Orlicí proběhne už letos. Průmyslová střední škola v Letohradu hostila návštěvu z Pardubického kraje. Města napříč republikou řeší v těchto dnech otázku zajištění ubytování pro obyvatele válkou sužované Ukrajiny. Jedním z nich je také Česká Třebová, která s hledáním volných ubytovacích kapacit začala už druhý den po vypuknutí vojenského konfliktu. Neziskové organizace a dobrovolníci pomáhají s vybavením. Jeden z bytů, který dá město Česká Třebová k dispozici ukrajinským válečným uprchlíkům, se nachází v ulici Na Strouze. Jsme to začali řešit okamžitě, ty možnosti ubytování. Samozřejmě, že jsme se spojili s panem jednatelem Tezy. Teza vytipovala 7 volných bytů, které se ale musí samozřejmě vybavit tím základním pro normální existenci. Úkolem městské společnosti bylo rovněž zajištění bytového vybavení. Součástí každého pokoje je jedna šatní skříň, stůl, 4 židle a samozřejmě lůžka pro spaní. Tady máme postel dvoupatrovou a roztahovací, tak aby to bylo až pro 4 dospělé komfortní spaní, s tím, že samozřejmě tady konkrétně v tomhle bytě to může být 3 až 4 osoby na ten jeden pokoj. Ruku k dílu přidali i dobrovolníci, kteří například skládali nábytek. Se zařízením spotřebiči pomohly neziskové organizace nebo obyčejní lidé. Hnedka v začátku se ozval třeba Petr Gregar, který vlastně se nabídl, že pomůže se zajištěním toho základního elektrovybavení, to znamená, máme tady ledničku a pračku a varnou konvici. Potom taky vlastně Naděje ve spolupráci se skauty udělali materiální sbírku na dovybavení. Pro účely sladění veškerých aktivit spojených s řešením problematiky uprchlíků město zřídilo funkci koordinátora, který je schopen poskytnout všechny důležité informace. To znamená možnosti ubytování, nasměrovat ty lidi do Pardubic, do asistenčního centra. Obracet se na něho můžete i vy v případě, že máte k dispozici volné ubytovací kapacity. Nabízím samozřejmě lidem, kteří se ozvou, že můžeme ty informace přeposlat i do krajského koordinačního centra v Pardubicích. Tím pádem se ta nabídka dostane rychle ke své poptávce. Na město už v těchto dnech přichází nabídky ubytování od soukromých osob. Já si toho nesmírně považuji a jsme připraveni s nimi spolupracovat tak, aby se k ním ty rodiny dostaly co nejdříve. Koordinátor také sbírá informace ohledně poptávky po bytech. Jeho úkolem je rovněž zajištění jiných forem pomoci. Ať už formou materiální, že někdo má k dispozici plácnu kočárek, sporák, vařič a podobné věci, případně nabízí nějaké měkké dovednosti, jako je tlumočení, možnost někoho někam dopravit nebo někoho doprovodit. Město hodlá v pomoci pokračovat. Budeme i nadále shromažďovat nabídky, individuální nabídky pro ubytování, tak aby se k ním ti lidé dostali co nejdříve. No a jednáme samozřejmě také o možnostech vytvoření ubytovny v areálu administrativní budovy v areálu Bemplast. V České Třebové se zatím povedlo ubytovat asi 30 uprchlíků, z toho 2/3 tvoří děti. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Volkrovo údolí v Ústí nad Orlicí letos projde proměnou. Ta se dotkne zejména dětského hřiště. Původní herní prvky nahradí zcela nové. A nejen to. Na vrcholu kopce radnice slibuje pro děti další překvapení. Obnovy se dočká i stávající naučná stezka nebo městský mobiliář. Další novinkou budou haťové chodníky. O znovu oživení orlicko-ústeckého Volkrova údolí mohla veřejnost rozhodovat ještě do poloviny prosince minulého roku. Projekt vlastně máme takzvaně mašličkách, máme ho připravený, rada města vlastně projednala předložený návrh a vypsala výběrové řízení na zhotovitele celé akce. Na své si přijdou zejména ti nejmenší. V rámci revitalizace se totiž chystá obměna veškerých herních prvků stávajícího dětského hřiště. Budou vlastně členěny jak pro starší děti, tak pro mladší děti, s tím, že tam budou nějaké houpačky, kolotoč tam bude, balanční kůly tam budou, budou tam sestavy, taková sestava pro větší děti, sestava pro menší děti, budou tam takové brouci prolézací. V těchto místech dojde rovněž k výměně mobiliáře. Bude tam nový odpadkový koš,
budou tam nové lavičky. Nové lavičky budou také i u rybníka a u rybníka se počítá ještě s obnovou nebo respektive s doplněním lehátka. V blízkosti vodního toku v místě Mokřad vzniknou takzvané haťové chodníky. Jedná se přitom o dva úseky v celkové délce zhruba 25 metrů. V rámci městského rozpočtu je alokovaná částka 2 miliony korun. Předpokládáme, že se nám podaří za tuto částku samozřejmě projekt celý realizovat a bude to financováno plně z rozpočtu města Ústí nad Orlicí. V rámci této investice se počítá také s regenerací naučné stezky. Ta naučná stezka bude ještě dále rozšířena o pět dalších prvků. Jedná se o prvky, které vlastně budou jako jakýsi navigační, s tím, že umožní dětem sledovat ptačí budky. Revitalizace je rozdělena do dvou částí. První část, která se týká zejména spodního dětského hřiště, bude realizována do 31. července a druhá část, ta má být hotová do 15. září a ta se týká obnovy stávajícího mobiliáře a vrchní části, kde budou doplněny také herní prvky. Na vrcholu kopce bude nově herní prvek s názvem Pozorovatelna, který bude osazen s kluzavkou. Vedle tohoto herního prvku bude ještě následovat další nový herní prvek a to bude houpačka. Co se týče použitého materiálu, dominovat by mělo akátové dřevo. Radnice také zvažuje doplnění Volkrova údolí o nové kamerové body. Musíme na to vytvořit teďka jakoby projektovou dokumentaci. Nemáme tady optický kabely, na který jsou kamerové body jednotlivý napojený, takže rádi bychom, ale určitě to bude chtět nějaký čas přípravy. Díky revitalizaci by mohl tento kousek přírody, vzdálený asi kilometr od centra města, pookřát. Radní Pardubického kraje zodpovědný za školství Josef Kozel a vedoucí odboru školství krajského úřadu Martin Kiš zavítali v rámci svých pracovních cest také do průmyslové střední školy v Letohradu. Návštěvu spojili s prohlídkou prostor školy. Diskutovalo se také o energetických úsporách či výstavbě nové tělocvičny. Průmyslová střední škola v Letohradu přivítala na své půdě hosty z Pardubického kraje, které doprovázel místní starosta. Nejdříve ředitel školy zavedl návštěvu do objektu pracoviště středního odborného učiliště v ulici Ústecká, kde si měli možnost prohlédnout původní i nové učebny. Že máme přispět k tomu vzdělávání té naší mládeže, tak toto je jedna z takových věcí, která si myslíme, že určitě je osloví, protože pracovat v prostorech, které jsou vybaveny jak tou tradiční technikou, tak tou novou, to je to nejlepší, co ty žáci mohou vidět. Diskutovalo se také o rostoucích cenách energií a s tím souvisejících úsporách. Jednou z možných úspor je i obnovení provozu vodní elektrárny, která vlastně patří do areálu učiliště a mohla by učilišti zlevnit provoz na elektrickou energii. Řeč padla i na výstavbu nové tělocvičny. Tuto myšlenku už dlouhodobě podporuje také místní radnice. Jako vhodné místo pro realizaci město vytipovalo území, na kterém stál bývalý Petříkův mlýn. Tento schátralý objekt šel asi před rokem k zemi. Jsem rád, že je aktualizován a upraven investiční záměr, který počítá s realizací do výše 90 milionů korun. A samozřejmě jsem je rád za spolupráci s městem Letohrad, která je nezbytná, protože ta tělocvična není standardní. Je to tělocvična, která bude mít i vyšší potenciál. Během výuky by měla sloužit škole. Mimoškolní dobu bude plně obsazená, zejména víkendy. Máme tady florbalový klub silný, který jezdí hrát po okolí, takže ten bude rád, když bude mít do domácí zázemí volejbalisti, ale i řada dalších. Na tělocvičnu se těší také vedení školy. Budeme moct tělocvik realizovat ve více skupinách, nebude nás omezovat prostor a žáci, kteří teď nebezpečně musí chodit přes celé město do tělocvičny v jiném areálu, ji budou mít bezpečně hned za zdí areálu středního odborného učiliště. S financováním pomůže i město Letohrad. To už přispělo na demolici mlýna či vykoupením pozemků. To bylo někde cirka dohromady 8 milionů tyhle částky a 5 milionů korun máme smluvně přislíbeno, že dáme kraji na tu investici s tím, že ty prostředky budou směřovat právě do parkování kolem a úpravy prostor kolem tělocvičny. Momentálně probíhá výběrové řízení na dodavatele projektové dokumentace. Výsledek by mohl být znám tento měsíc. No, já bych byl velice rád, aby na jaře 2023 byly zahájeny stavební práce a pak bude samozřejmě záležet na harmonogramu prací a tam předpokládám, že nejpozději do roku 2025 by tělocvična měla být otevřena. Nová tělocvična by tak mohla být komfortním doplňkem, který by do školy přilákal další studenty.
V neděli začínají zápasy v české fotbalové lize, kterou hraje i Jiskra Ústí nad Orlicí. Jaké má posily, jak se připravují a co je jejich cílem v nadcházejícím období, se dozvíte v poslední reportáži této zpravodajské relace. Dívejte se. Možná jste to už postřehli. V Ústí nad Orlicí a také v jeho okrajových částech probíhá od ledna oprava laviček. Cíl je jednoznačný. Připravit zhruba 100 kusů tohoto městského mobiliáře pro nadcházející jarní a letní sezónu. Opravy laviček v Ústí nad Orlicí během zimních měsíců nejsou žádnou novinkou. Za poslední rok se ale do nich zakousl zub času o něco více, než tomu bylo v předchozích letech. Důvodem byla pandemie a s tím související nedostatek pracovníků, kteří by je uvedli do žádoucího stavu. Letos práce započaly v lednu. Radnice přitom počítá s renovací asi 100 kusů tohoto mobiliáře v ulicích města, na Dukle i v Kerharticích. Úpravy přitom spočívají ve výměně prken či obnově nátěru kovových a dřevěných částí. Co se týče barevných odstínů, ty se odvíjí od umístění jednotlivých laviček. Jedná se spíše o světlejší tóny hnědé barvy. Samozřejmostí je jejich mechanické čištění. Oprava vyjde městskou kasu na zhruba 300 tisíc korun. Pokud vše půjde tak, jak má a práce neohrozí například špatné počasí, hotovo by mělo být s koncem dubna. A jdeme ke sportu. Fotbalisté tělovýchovné jednoty Jiskra Ústí nad Orlicí se už od ledna připravují na nadcházející jarní část soutěže České fotbalové ligy. Do týmu Orlicko-Ústeckého fotbalového Ačka přibyly i nové posily. S naší kamerou jsme se byli podívat na jeden z jejich pravidelných tréninků. Zimní příprava fotbalistů Orlicko-Ústecké tělovýchovné jednoty Jiskra začala už 10. ledna. Na jarní čas soutěže se připravuje kromě Bčkového týmu také Ačko hrající třetí nejvyšší fotbalovou soutěž. Samozřejmě probíhala taková klasická zimní příprava, kdy jsme se hodně soustředili, prostě aby jsme nabrali fyzickou kondici, hodně se běhalo, hodně se trénovalo. Prakticky trénujeme skoro každý den, akorát neděli máme volnou. Za sebou už mají 7 přípravných utkání, z nichž 5 vyhráli. Ačkový tým sice několik hráčů opustilo, namísto nich přišli noví. Zatím máme potvrzený 2 posily, nový posily, 2 kluky z Olomouce, s kterým se Sigma Olomouc, kterou prostě nějakým způsobem už dlouhodobě spolupracujeme, takže k nám přišli na hostování Ondřej Hapal a Daniel Grigar. Domluvili jsme se nějak s trenérem, ten se mi ozval před Vánocema, jestli náhodou bych neměl zájem tady zkusit hrát, a já jsem si říkal, že už by to chtělo po nějakých 8 letech, kdy jsem byl v Olomouci, zkusit nějakou změnu, tak jsem šel tady. Tím ale výčet nových hráčů nekončí. Další posila je původem až od Gvinejského zálivu. Pocházím z Nigérie, ale hrál jsem za Portugalsko. Přijel jsem do Ústí nad Orlicí, abych tady získal nové zkušenosti. Je to pro mě výzva. Rád bych předvedl jen to nejlepší. To je důvod, pro který jsem tady. Dvakrát týdně trénují brankáři. Máme 3 vyrovnaný brankáře, vlastně, kteří jsou připraveni naskočit do třetí ligy. Máme 2 golmany mladší, kteří získávají zkušenosti a budou naší zálohou do budoucnosti. Na podzim skončila Jiskra ve skupině B České fotbalové ligy na posledním místě tabulky, proto mají fotbalisté před sebou jasný úkol. Zachránit se a zachránit třetí ligu pro Ústí nad Orlicí, protože je to skvělá soutěž pro nás a i tady pro ten region a to je prostě náš jednoznačný cíl. Já doufám, že tomu snad nějak budu přínosem, ale asi je to o celém týmu a myslím si, že určitě máme na to kvalitu, aby jsme se zachránili. Fotbal není o jednotlivcích, je to kolektivní hra. Pevně věřím, že tvrdou soustředěnou prací jsme schopni dosáhnout lepších výsledků. Věřím, že proto uděláme maximum a budeme lepší. Nejbližší utkání čeká Orlicko-Ústecké fotbalové Ačko už tuto neděli v Praze, kde si poměří síly s týmem Bohemians 1905B. První domácí zápas hrají v sobotu 19. března proti B týmu FK Jablonec. V poslední době sice máme plno sluníčka, ale také pěknou zimu. Změní se toto počasí a bude konečně tepleji? Máme tu rubriku Počasí regionu. Thank you.
Více se nám do tohoto vydání nevešlo. Loučíme se s vámi a nezapomeňte, v úterý jsme tu opět. Naschledanou.